Ahoj, já se jmenuji Alex a dneska tady mám tenhle balíček, jehož tajemství vám dneska odhalím. Tohle to by mohlo být zajímavý spíše pro cestovateli a takový ty lidi. Doufám, že tam nic neponičím, ale jelikož to je pro cestovatele, tak by se to nemělo ničit, takže v pohodě. Tohle to je švýcarský nůž, tohle to je švýcarský nůž a vidlička. Jak neobvyklé, že? Tak se na to podíváme, já to takhle otevřu. Ale tohle to je skvělý náhodou, to je... Ty jo. Moment, to už se mi to rozpadlo, nebo co? Jo, ale to se má asi sundávat, protože to má tady ty dírky. Jo, takže to je jenom dobře, že to sundává, tak já to tam zase zpátky dám a... Jak vidíte, tohle je švýcarská vidlička. Jděte pryč, papírci. Švýcarská vidlička. Švýcarská lžíce. Asi se to tak nejmenuje, ale budu tomu prostě říkat švýcarská lžíce a vidlička. A otvírák. To je taky hodně důležitý. Jo, otvírák s nožem. No to je super. Jak jsem to udělal? No tak, otevři se. Jo, takže musím nejdřív otevřít tu vidličku a potom teprve se to můžu vyndat. Takže mám takhle vidličku. A teď můžu k tomu mít buď nůž. Ty jo, tak to je super tohleto. Nůž a nebo lžíci, ale lžíci a vidličku asi najednou nebudu používat. Tohleto je docela kvalitně zhotovený. Má to pěknou barvu a povrch taky takovej vloubkovaný. Je to celý z kovu samozřejmě, jak vidíte. Což je taky velice dobré, že ano? A vidlička je trošku mělká. Úplně nenávidím mělký vidličky, to úplně musím vždycky milionkrát nabrat, ale to nevadí, jo. To tady prominu, protože to je, vypadá fakt kvalitně a fakt dobře. A máme tak k tomu ještě otvírák, tak to je ještě lepší. A tohle to stálo... Moment, to není ono. Kam jsem to zahodil? Jo, mám to. Tady vzadu je psáno, že to stojí $3, což je kravina, a taky Electronics, což je taky kravina. A tady mám poznámku, že to stojí $3.90 pro přesnost. $3.90 krát 25, to je myslím, že dneska koruna. No, necelých 100 korun. Což jako, jo, dobrý. Na čínský poměry to je... Dobrý, na český poměry to je výborný. A je to dobrý na čínský poměry, protože je to kvalitní hodně, jo. Tohle ta věc, to je vidět, že to je kvalitní. Takže buď můžu používat jenom lžíci, s tím, že budu mít vidličku zabalenou. A taky to je dobrý, že když ta vidlička je zavřená, tak ono se to nevyndává. Takže můžu používat jenom vidličku, když to nechci rozebírat, anebo to můžu rozebrat. Což může být pro někoho lepší, protože ten příbor je potom tenčí, je lehčí a tak. Můžu používat takhle vidličku, nebo můžu používat tu nůž a vidličku najedno. Takhle asi. No takhle. Jo. Nůž je takovej sválně. Mám tady pytlíček. Nůž je na obyčejný jídelní nůž docela ostrý. To je takový ten obyčejný švýcarský nůž spíš. No, není tak ostrý jako švýcarský nůž, doopravdy je ostrý jako čínský švýcarský nůž. Což na jídlo stačí úplně. Naopak, to je dobrý, že to není úplně hodně ostrý, ale tak spíš středně ostrý. A přišlo mi to... Proč já to odházuju pořád? 24 dní, což je dobrý. Což je na Čínu rychlý. A doufám, že mi to bude dlouho sloužit, protože tady tu věc, to je super věc, tohleto, to nevyhodím nikdy. Snad se mi to nikdy nerozbije. A má to tady ještě na přívěšek. Takže na cestování super věc a taky třeba do školních jídel, já nevím, někteří děti neradí jedí s příborem svým. Ještě by vás možná mohlo zajímat, jak je to velký, tak já tady šáhnu po pravítku. A je to tlustý
něco přes centimetr, nepočítá vlastně no, s tou vidličkou a s tím nožem, teda lžící, to bude na 3 cm, stále dobrý, stále se to vejde do kapsy zadní nebo nějaký jakýkoliv. A dlouhý to je 12 nebo 11 cm. Což je docela dobrý, protože to není moc, vejde se to akorát do kapsy. A ještě by vás asi mohla zajímat hmotnost. Tak to půjdu zvážit a hned jsem zpět. Tak jsem zpět a naměřil jsem přesně 117 gramů. Což odpovídá, musím říct, že ono to jak cítit v ruce, že to tolik váží. A jo, jako je to celý kovový, je to, ježiši, je to hodně kvalitní a já ani se moc nedivím, ale mě to vůbec nevadí, je to podle mě super věc. A pokud vás zajímá, tak můžete zavítat do popisku a kliknout na odkaz, který vás hodí přímo na tu věc a budete se jí moc taky koupit. Jinak, prosím, dejte like nebo se přihlaste k odběru, napište komentář, to všechno bude hodně super. A moc si toho cením. Jinak se mějte krásně. Ahoj. Takhle šmejt, tady pořád dělá lumpárny, pořád mi tady chodí a nemůžu natočit. Šmejde, co na to řekneš? Šmejde, už bys měl přestat tady chodit, nebo tě mám pustit ven z pokoje. A on nechce z pokoje, on se bojí se mnou, že jo? Ok, tak já se k vám vrátím, až budu mít ten telefon. Tak jo, jsem zpět a mám tady telefon, tak se ho tam pokusím nacpat teda, neměl by to snad